Добрий вечір. Буду стручний. Я пар дуже двигатель. У четвертому році покрачує розповтана руським валка на виході України, а окупація часті Москва, часті українського землі. І коли це отето валце в світових діловацьких процесах не змлуві постатньо мені, ніж на її початку, та валка стала є, а є то валка в Середу Європи. А є пар стових кілометрів від границь Європейської унії. Уж вижадала через 10 тисяч обітів на стороні українських вояків, цивілістів, через 20 тисяч зранених, а винутила скоро 2 мільйони нинішніх чеслівленців опустити себе домови. Ми велице вдячні чеському народу за солідаріту, підпору та допомогу, яку нам поскітуєте. Є то про нас, мати про нас обровський бізнам, цитить, що не сме самі. А днешній бенефічний концерт є дальшим доказом тето солідаріті. Приспіваме днес к леченні статичного українського вояка, який Павла Солохи, який був зранен в бої за свою власть. А ділами добровольця. А прото хотів би з цілого серця подякувати всім тим, хто днес прийшов підпоржити Павла Солоху а підпоржити Україну. Моє подякування днес патрі скрілим чеським герцом за її велике серце а за її бенефічні виступлення. Ну а не в останній жаді хотів би подякувати організатором фору культурного партнерства, а особливо пану Ростиславу Прокопіпові, ну а таки самозрівня дівоту Гіпернія. Ще й вам гезкий зажиток з днішнього концерту. Дякую. Předávám slovo Dominik Hešmandler, který vás dnešním večerem provede. Děkuji. Trošku z jiného soudku, z jiné strany chceme tu situaci podpořit tím, co doufám, že my děláme dobře. To znamená, zpěváci zpívají a my doufám, že se podělíme o ten humor. Dnešní večer bude tedy komponovaný. První část bude pěvecká, kdy zaspívají zpěvačka, kterou nebude třeba až tak moc dlouze představovat. Bude to Kamila Nývotová. K ní snad jenom tak málo, že pro ní je v podstatě divadlo Hibernie domácí scénou. Znáte ji samozřejmě z muzikálu, zde například hrála Drákulu. Takže dámy a pánové, přichází Kamila Nývotová. Děkuji moc. Tak, já si tady udělám trošku prostoru, když teda nemám připravený žádný vypalovač, z večer dorazili a doufám, že si tento krásný a příjemný večer všichni společně užijeme. No a první píseň, kterou vám tu dnes večer zaspívám, tak to bude taková krásná, pomalá věc, která nese název Zkouším žít. Každý růst
kterou jsem si pro vás dnes večer připravila a s kterou se s vámi i rozloučím, tak to bude píseň, kterou myslím nemusím nějak zvláště představovat. Je to píseň z nejznámějších. Se postará mladý ukrajinský zpěvák, jehož jméno je Sláva Korsak. Já myslím, že o něm ještě v budoucnosti uslyšíme. Je to mimochodem i finalista soutěže Ukrajina má talent a velmi úspěšně se prosadil i v X Faktoru. Dnes tedy bude zpívat dvě písně, o hudební doprovodce postará Giancarlo Lamberti. Dámy a pánové, Sláva Korsak! Behind, got no way to prove it, so maybe I'm lying.
Těšíme se ještě na příští písničku, která je originální písnička. Chcem přihlásit tady Giancarlo Lamberti, mého kamaráda a hezkého pianista. Písnička, kterou napsal, text napsal můj bratr v Ukrajinsku, jako zpátky v Ukrajině, a hudbu napsal já. Tak myslím, že to dneska je taková premiéra. Myslím, že vám se bude líbit a budete taky rozumět text, protože to je v ukrajinštině a je hodně podobně, myslím, s češtinou, slovenčinou, polštinou, všichnýma jako národnostmi tady. Tak můžeme začít, jo? A jmenuje se písnička Miluju tě. Never.
A na sam koniec ešte chceme vás tady zostaviť s dobrou náladou, tak skončíme. Můžeme, jo? Můžeme, jo. Tak myslím, že všichni se tady cítí dobře, tak pokračujte dál s tou náladou. Giancarlo Lamberti!
jsem říkal, že je to neuvěřitelný zpěvák a myslím, že si zaslouží ještě jeden velký potlesk od vás. Už z toho důvodu, že on nejenom krásně zpívá a Giancarlo Lamberti tady nejenom krásně hrají, ale oni dneska žijí a tvoří v Praze a prozradím o nich, že se o ten svůj talent a o ten svůj dneska dělí s tou naší společností a vyučují děti, naše české děti tady na soukromé umělecké škole, takže doufám, že i my budeme mít brzo takhle kvalitní zpěváky tady a bude jich hodně. Takže Sláva Korsák a Giancarlo Lamberti. Giancarlo necháme ještě trošičku vyniknout. Zahraje nám tady teďka sám solo dvě klasické skladby od George Gershwina. Giancarlo Lamberti. Giancarlo Lamberti, dámy a pánové.
pro moderátora. Tak. Dnešní večer, a jak víte, je komponovaný, to znamená, tohle to byla ta první, ta pěvecká a hudební část. Teď si dáme krátkou přestávku. Je vás tady poměrně hodně, ale věříme, že určitě se začnou metra to pokračuje ještě. Tam odsud jsme my ostatní. Ze Žebráku. Žebrák je zajímavý městečko, máme metro, jakoby už není metro jenom v Praze. Opravdu, my jsme si to v zastupitelstvu odhlasovali a po vzoru Pražanů jsme si taky nechali vytunelovat město. Akorát, že my máme jenom dvě stanice, my jsme malá obec, Žebrák východ a Žebrák západ. A když nám tu soupravu dovezli, tak jsme zjistili, že ten první vagon nám stojí v té stanici Žebrák východ a ten poslední. A nemá se nám to tam rozjíždět vůbec. A lidi jsou spokojení, my jsme to nechali zadarmo a chodíme tam tudy na poštu, když venku chčije. Tak. Proč to děláme? Aby jsme zvýšili turistický ruch u nás v Žebráku, aby jsme vyrovnali ten nepoměr. Protože zatímco já v Žebráku na Pražáka narazím tak jednou za 14 dní, když jdete na chalupu někam, tak v Praze na Žebráka na každém rohu. Máme tam dětský atrakce, jsme připraveni, máme tam největší skákací hrad v Čechách, Topčík se to jmenuje. Vemeš kouka na hrad, když strčíš do něj, on se proletí, ještě se sveze do Prahy vrtulníkem. Děti to mají rádi. Zastavte se, až pojedete po D5, se tam na západ, rádi vás uvidíme, přivítáme. Bacha, máme tam ostrý městský policajt, jako opravdu ostrý. Já dostal převčerem 2000 pokuty za to, že mi svítí jenom jedno světlo. A vůbec se mi nemohl vysvětlit, že to nevadí, když jedu na motorce. Tak. Tolik Žebráku, co bych vám ještě tak řekl o sobě. Já jsem taky trošku básník, nevypadám na to úplně, zprovedu chronologicky, krátce, pohledě, stručně. Ček za mě. Na úvod, než začnu, Arnold o tom vlastně taky mluvil. Kdo z vás je vlastně takhle naživo na Slováka úplně poprvé? Přihlašte se. Úplně poprvé. Hovno. Nás málo kdo chodí dvakrát, jsme na to zvyklí. A už mluvil o kouření, já na to navážu, když trošku jinak. Trošku nám v tom houká, možná trošku hlasit to zdá, no děkuju. O to víc budu křičet. Přihlašte se mi každý z vás, kdo si aspoň jednou v životě zkusil dát třeba nějaké to novoroční předsevzetí, nebo se třeba i v průběhu roku snažil zbavit nějakého zvezdy. Dámy a pánové, děvčata, dobrý večer. Já si teda s kolegami chtěl pomoci, ale budu muset sama. Ono je to takové hloupé vždycky, když žena umělkyně sama manipuluje s mikrofonem, protože to vypadá, jako kdyby ho chtěla vykouřit. No, ale tak jsou tady děti. Podívejte se, já jsem si říkala, je to tak v půlce těch našich stand-upových vystoupení a pokud nevíte, všimla jsem si, že málo kdo z vás zná ty stand-upy, tak já spíš působím, protože už jsem hodně vylítaná Dakota, jako taková pedagogička na té službě. Jaké je vaše jméno? David. Davide, vám asi teď došlo, že jako jednotící prvek budete představovat Pražský hrad? Jo? Davide, ano. Nevím, jestli máme Pražský hrad, ale... No, konkrétně pana prezidenta. Jo, budete představovat. Já vím, nic neříkejte, jo? Ale tady taky kolik Brňanů trpí, že musí zpívat, že to teď, jo? Prezident. My vlastně s tím pořadem na Stojáka dneska už jezdíme po celé republice, se přiznám dokonce už i do zahraničí a řeknu vám jednu věc, která nám všem vystupujícím je společná a není to dobrá vlastnost. My, když máme někde sraz v 10 nebo v 11, tam nikdo není v 10 ani v 11. Jo? Prostě ta nedochvilnost a já teda patřím mezi ty lidi. Jak to potom nahrazujeme, jezdíme rychle autem. A to taky není dobře, taky pokud nemusíte, nedělejte to, ale někdy prostě není zbytí, že jo, prostě představení začíná, my tam nejsme, musíme jít rychlejc. A donedávno ještě fungovala taková možnost se vymluvit na osobu blízkou, když jste dostali pokutu, kdo to neznáte, tam vlastně jde o to, že vy jdete rychle autem, vyfotí vás ten radar a ta fotografie je ten výkaz pro dívání. Ho, ještě jednou. Super, paráda, skvělý. Dámy a pánové, přátelé, mé jméno je Radek Petráč, jsem stand-up komik a jsem lektor rétoriky, a to i přesto, že mám špatné sykavky. Je to tak.
Mě tady tenhle ten můj nedostatek, moje okolí celý život předhazovalo, jo? A vyvrcholilo to v mých asi 19 letech, kdy jsem se hlásil na JAMU. Tak jsem tam přišel a na každého toho uchazeče mají zhruba 15 minut. Tak tam seděla v porotě, zkrátka naproti tam seděla paní, která otevírala ten ročník, jistá docentka Oksana Smilková. A ona mě po 30 vteřinách zastavila. To stačí. Pro vás pro dnešní večer úplně všechno. Dnes večer pro vás vystoupil Arnošt Frauenberg. Před dvěma měsícem, kdy jsem přišel za Dominikem s myšlenkou, že něco podobného uděláme. Nečekal jsem vás zde tolik, nečekal jsem tolik radosti, nečekal jsem tolik potleskov a za tohle vám děkuji, že jste tady a že jste s náma. Strašně moc. Byla to jen myšlenka, která dneska díky vám, díky těm, co stojí tady vedle mě, díky podpoře naší ambasády velvyslance Ukrajiny v České republice, pana Jana Pribyňisa, díky firmě Avigo Service, která je se mnou od prvního koncertu od roku 2014, díky těm, co zase stojí vedle mě a díky vám, dnešní večer se uskutečnil. Děkuji moc a do příštích setkání asi na dalších koncertech. Foru kultur. Děkuji moc.